Už za 14 dní bude Trutnovské bojiště patřit opět po roce festivalu Artukus. I druhý ročník nabídne hudbu, divadlo a umění. Během 4 dnů vystoupí skoro 30 kapel. Budeme mít divadelní scénu jako loni, hlavní hudební scénu, kde máme letos zahraničního headlinera Younga ze Švýcarska, což jsme rádi, že přes ty nařízení se sem dostanou. Program je opět pro celé rodiny. Nebude chybět dětská školka a těšit se můžete na ještě více kreativity, panelové diskuze a více happeningů. Budou k tomu nějaký dílničky, kreativní zóna, tam jako letos se můžeme asi pochlubit tím, že tam budou instalace od Jana Hladila, takové světelné objekty, pak jsou tady dvě studentky z Ruska, který mají taky nádherný světelný objekt. Workshopy, které budou jako loni v podstatě ve docela velké míře v té kreativní zóně. To bych asi vypíchla třeba smalt, linorit, malba. Linorit je ve spolupráci se základní uměleckou školou, kdy to povede Honza Erben. Malba, kresba, to je ve spolupráci zase se střední uměleckou kamenickou školou v Hořicích. Stále zůstávají slam poetry, na to se moc těšíme, protože Anatol je náš kamarád, přítel, takže ten bude i moderovat, tak to bude vlastně taková už běžná součást. V rámci těch panelových diskuzí tady bude v pátek jedna část a v sobotu druhá, v pátek se to bude týkat vlastně trošku i současných témat, jestli ještě existuje nezávislá žurnalistika a vlastně tyhle ty trošku jako současný fenomény, fake news a podobně. Pořadatelé museli také přistoupit k opatřením v souvislosti s koronavirem. Návštěvníkům se bude měřit teplota. Budeme měřit teplotu každému návštěvníkovi, který půjde dovnitř. Jsou připraveny vlastně i rychlotesty, kdyby náhodou někdo tu zvýšenou teplotu měl, aby ty opatření, aby to vlastně všechno bylo v pořádku, aby jsme nemuseli mít strach v rámci areálu. Bojiště se otevírá ve čtvrtek 20. srpna ve 2 hodiny odpoledne. Program Artukusu pojede do neděle 23., kdy vystoupí ještě 8 lokálních kapel a vrchlabské divadlo Krychličky.